Start streamy! Dobrý den! Je tady Tula.cz a chci vás přivítat. Druhý pokus. Paragon of the Overprime, tady se Šoky. Dobrý den. Vítám vás Paragon Overprime. Výuka základů. Petře, jasně, ano, jasně. Si s tím i otevřeš konkrétní předměty. To bude se spousta věcí, co se budu muset naučit za ty předměty. To je dobrý. Nahoře klikne odnosu všechny předměty. Všechny předměty, hodně moc předmětů. Jasně, ano, dokončené předměty, vezme si healy, ano, jasně. Left Farmany, nechci, hrozná kopa. Klikni první tlačítko všechny předměty. Tak, jasný, ano, jasně, kopy. Jo, to je zase prodáš. Vrátím, jasně, chápu, děkuji. Cítím se dobře, ale děkuji. Teď ti přestane vycházet, ano, děkuji. Ano, jasně, ano, lajna, ano, životy, ano, předměty, ano. Rovodele, dobře, to bude rovno. Jasně, tak, ale děkuji. SAD, jiná SAD. Je to dost nahlas. Je to nahlas, no. Stemení, volání, zvuk, celková hlasitost. Takhle. Uložit na stavě. Teď jim doufám, že se to... to by nemělo. A podrží, použij KV. Zabiju. To je jednoduchý, už mám druhý tutoriál za sebou. Jedno schodí docela dobře. Musím to zdá jenom mě. Mám už dálkou postavu. Dobrý, tak já nebudu běhat, protože myslím, že to vyplní život. I need more time. Udělení předmětu, ano. Použij lektva. Jej. Ten lekt. Prý nechce. Stavení, ovládání. Takhle musíte dát použít předně. Je tady i džungle. Silno. Já nemůžu použít předně. Mně nefunguje klávesnice. Aha, dobrý. Musíš se nastavit. Ne, já to mám nastavený, ale on to tam byl takový, ten tak debilní tutoriál už. No nic, nevím se, ani použijí. Stejně nebudu použít. Musíš dělat auto, musíš nastavit si tam autocast. U toho. Automatický castění, já jsem taky to nevěděl. Ovládá. Když máš nastavení, ovládání, jsi u toho, tak máš ten předmět, nebo máš pozice pro předmět a máš tu šipku předtím, tvůj kolonku, rychle používání. Určitě to chci i pro dovednost 1, dovednost 2, dovednost 3, ty máš. Ne, některý musíš tohle, některý totiž musíš mířit s nimi. No to já vím. Že u nich autokast bude na hovno, že jo? U některých, hele, uvidíme, ale já jsem na to zvyklý, že i když
to není jen kliknutí, ale právě když to budeš držet. Aha, no to se musí naučit. Ano. Ne, přesun se na místo všechny. Prosto jednoduchý. Mě tady zabije? Zabije tě. A já jsem netrfil totiž to kolečko, víš. Takže s tou běží bojuju, no a furt pak se můžu moc. Dobře, tak to se mi taky nepodařilo. Jak se to ta postava jmenuje vůbec? Nebo to základní? Jako myslíš, jako, jakoby já, jakožto, jako můj účet? Ne, ten postava, tak ty tam hrem. A to jo, tak kde on? Jeli postavu, to je hůzca. A nutné zjistí, že ta postava je za jedině. Smejdi. Jej, vyhrál se! Victory! To je jednoduchý, ta hra. Je. Počkej, jste tu lidé. Na tom hrával kámo Smite. Já jsem na skvěle. UE Central, nebo kam jsi šel? East, Middle East, West. Co? Já jsem šel na ten, EUčko. Počkej. Central, okej. Okay. Postavení... Tak. To je nejlepší, EU Central, že? No jasně. Teďkon jsem něco získal, vůbec nevím co. Užitečné funkce. To jako musí projít všechno. Bez tebe. Přátelé ve hře, šoky. Takže my musíme... Když můžeme rovnou do bitvy. To známe. Cože? A co děláš ty teďko? Já čekám na tebe. Já prý nemám přátelé, který můžu pozvat do hry. Ty nemáš kamoše? Žádný přátelé, který se pozvat do aktuální družiny. A vidíš. To je o přátelství. A pozvat do družiny. Když to do toho furt brečíš, k něčemu. Tak hrdinové, co tu máme? Čekej, kojovníka, zabiják a střelec. Podpora, co tu máme podporu? Já budu hrát Pepu. Já Steela hrát nechci. Tak budeš hrát Narbaše. No to je, ten je taky hrozný teda. Ten vypadá dobře teda. Myslím, že Muriel jsem kdysi dávno hrál. Nelží. Takový lží tady nepřesne jsem. Chápeš? Já budu hrát Pepu. Hrát Kidžitka! To se mi líbí. Kde vidíš Kidžitu? Normálně když si dáš mágy, tak máš Kidžitku. Kidžitka.
Gadget. No gadgetka? Ano. Ale nic, jdem zkoušet tertiny. Pane, má to nejdůle. Tak si rozklikni a podívej se, jaký má schopnosti. Ne? Já ale nemůžu, nemůžu dát hrát. Ne, to. Nemám tady jako to hrát? Už jo? Připravený. Nebo jsem nebyl připravený. Jo, ty jsi nebyl připravený. Ah, ah, jo, tak to ah, pak jo, ty jste tady chlapec nebyl připravený. Pak nevím, co od této hry čekat. A jo. Vše to? Mohli bychom chodit společně na tu lane, co ty na to? Ne, já se tě budu bát. Já budu chodit na tu levou. Hello. Já jsem mu to vysvětlil teďka. Já si vezmu... oni si to zaklikli už! Já dám... Oru! Dual line. A kam chceš teda, doprava nebo doleva? Já nevím. Dog and me duo. Počkej, já si vezmu to cheatku. Chci nám ke cheatku, mě se někdo... Seek and destroy. Potom když tak další hru zkusím toho orka s tím okudem. Vlastně ještě jsi se nevybral. Asi jsi dostal náhodný hodně. Vybral. Já jsem chtěl vílu. No tak jsi vybral dobře. To je mák, ne? Nevím. Mám pocit. Nevím. Máme tam prostě... Barim. Tam nějaký jejich hráč má vánoční, tak já si myslím, že to asi bude umět. Já si myslím, že ne, že to bude nějaký cheater. Já nevím, co jsem, jestli jsem kamoš, nebo jsem zlej. Tak půjdem doprava. Já jsem asi menší. A pojď se mnou tady doprava. Jak poznám, co jsem? Co pak já vím, co seš? Jak to mám já vidět? Kouknu na ty úl. Posrednosti, brána rychlosti. Opa, posrednosti. Tions will spawn in 10 seconds. Varování lesa. Krak! Já mám nějakou bombu posedlosti. Tak já to přesně to, co jsem si myslel, to bude dělat. Na midu. To není náš problém. First blood. A už máme. First blood. Jenom to vysvětlil. Poskoci už do... Já nevím, co to dělá. Google. A už vím, že já. Je to... Tohle ta bomba to vypadá jak jen vyhrá. You can't run. Try to run. Oh, stůn! Opíča po mně! Nebuď moc krvý. Dostal bídu, děcko, tak chcem. No jo, ale já to budu částečně hlídat jako vždycky. Sick him! Já jsem si jeden nakoupil předměty. To jsi jel půl hovina. Já úplně zapomněl na předměty. Level up. Level up. The skill can be enhanced. Shooter. Kuda. Lord, nebezere! Sick!
Ono to nevyšlo, ono to nezabilo. We must go. Jaký teleport? Bečkem. Ty jsi nedělal tutoriál? Já jsem nedělal druhý tutoriál, já jsem dělal první. Hele, jsi šmoráčený. Chudo. Ty ho, ty tě zabije! Za bídu, děcko. Tak. Je na dálku. Oko strážce, hele, jdu si oko strážce, jsem sam. Znám to. Česká, co asi mám? Klíčové předměty. Hele, asi si dáme potky. Politická asi. Vůbec nevím, co to dělá, to nevybrá. 350. Všechny předměty, těch z útoku. Proč ti to tady dokonce vyhodí? Tower is under attack. Už to máme na naší straně jako tři smrti. The enemy tower is under attack. Hustý, že? Seš, vole? Víc jsem tam byl s tebou dobu s tebou, ty, kde seš? Ale ne, ty. Já říkám, kde se, říkám SS, vole, nám nedali. Hele, tady bych to fakt nečekal, jako říkně. Já bych to čekal teda, jako by dětská jedny. The enemy rules the battlefield. Já si počkám na item, nikam nejdu. To my takhle hezky vyhráváme linku a jako nám takhle jako nás šikanují. Já zapomněl ten sprint ještě, že to nejde. Já co to dělá tutoriál? Jak ten zvykl úplně nejcí jedního. Chillný, se nestydíš. Ale už jako už mají 9... Ono jako už mají 9 kill, takže já si myslím, že tuhle hru nemůžeme vyhrát. Skupina. Máme první kolo, víš co, jako by co? Co se tomu dělíš? The enemy tower is under attack. Ty hustý, ty v tý žadlí, když se vidíš, že on se pohybuje. Že? The enemy tower is under attack. Ty v tý žadlí, když se vidíš, kde je v tom. The enemy is legendary. Já jsem si vzít něco na to podpůr. Happy hunting! The ally tower is under attack. Back for you now. Já taky. A teď to není ta nejlepší to. Volba. Má ten? Má... Kapitá, že jo? No, jsem skákal. Jak se tam dostal? Normálně, na mě zaskočil, že jsem nekoukal.
The portal has spawned in the battlefield. Musíme to brát potaz, že to je první hra. To nikdo nebude nikdy dobrý. My musíme být dobrý. Ale Dudlo, my musíme být dobrý. Je tady kamaráda, jo? Watch the birdie! Jde o to, že... Ale to není tak, že bys stavil ten i ten. Ty musíš stavět i armor. Jo, ty musíš stavět i armor. A životy. Ale když máme jedno nehrémo. Nebo ono to nestačilo. The enemy has unbelievable skills. Proč si myslím, že máme dva avkaře? Mám jednoho, vím, že mám. Já si myslím, že máme dva. The disciplined underling has been summoned by an enemy. An ally has been slain. Ne, máme. Asi jen dva. No si úplně všechno umírají, že tohle. Rozsudek lesa. To dělá. Číbě, že skonečně ani nemlátil, takže mě máme jen lepší lejt. Máme no. Mě jsme lopaty úplně. The ally tower is under attack. Jenže já prostě nic nevydržím. The ally tower destroyed. Tesla dome at full charge. The ally tower is under attack. The prime spirit has spawned. An ally has been slain. The enemy is making history. Je tam i tady to v tom našem kříku, jo, v tom prvním. Tady. Try this on. Watch the weapon. An ally has dobrý, v pohodě. Pohodě. Tady dva avkaře. Ta pok i jedna v jedna one jsou. A moje on byl na jeden hit. The enemy is shaking the battlefield. Máme tam dva avkaře. Máme dva avkaře. Máme no, svině jsou to. The ally tower is under attack. Happy hunting. Leveled up. This skill can be enhanced. Here's more.
odbiju. The Allied Tower destroyed. The Prime Spirit has been defeated by an enemy. The enemy absorbs the energy of the Spirit. An ally has been slain. No, to nevíc je pozor, že to máme dva fucking hráče. A asi jsem si vybral klasu, nechci být na blízko, na dálku nechci být, nechci být na blízko. Ty? Ne, ono má to snou postavu jak já. Ne, tak ty jsi zase zabil ten s těma, ten s těma pistolema. Jo? Hm. Já se tam pořádně podívám na toho supporta, na toho s těma bubnama a uvidím, co umí. No v té týře jsou vlastně jenom 4 samozřejmě. Dobrý samé postava je spíš jako na fyzické útoky, nebo jako by na ten magic. Jo, to mi vysvětli, jo. Tady jsou 3 lidi, 2 věže a ten týpek mě umlátí. A ty jsi nestal do ty věže, když jsi fightil. To jsem byl tak daleko, jo. Jo. On mě prostě umlátí. A zabili jste ho aspoň? Co nebylo? Aspoň něco. A jako říkám, tohle ta hra víceméně jako nemá ani cenu. Vlastně jako. A nebo aspoň to trénuješ. Ale jo, určitě, aspoň trošku uvidíš, jak to jak prostě ta hra funguje, jak to vypadá. Try this on. Has been summoned by an enemy. The ally inhibitor destroyed. The enemy's ally core is under attack. Oh, yeah, we pulled up the boss as well. The ally core is under attack. Já jsem tam hodil svoji ultimátu a nikoho jsme tam ani nezapadli. A pojď jsme tam. Nic, ale podíval se fakt na ty supporty, protože supporty mě zajímají. Já si půjdu tanka. Tanka nebo asasina. No to už radši je něco útočného, protože jako na léně potřebuji něco. No ale dívej, když se chodím do toho barku, co tam byla, tak jsem tohle, tak jsem nestavil špatné věci. Já mám posilný boty, stavil jsem ten. Tu se vzducha a tohle, já jsem podobné věci. Je tady spoustu eventů, je tady spoustu event giftů.
Každopádně ten rampage, tak je těžký. Jakoby ne těžký, že měl ten, že se musí kupovat z herní měnu. Jasně. Bylo to lepší. Co má ten styl zase od musky? Se teda pokusím, vůbec jako nevím. Obtížnost snadu. Zvedne ocelový štít a vyrazí vpřed přijatelů štítlení. Železná hradba, hrne svou ocelový štít, protože musí v případě skočí z dohu a při dopadu udeří mu přátelů že s ním štíde v tom působí úplný ale asi ho zkusím potom někdy tohleto stýla. A chci ještě si pomoct tohle, co to jo, ta fej byla ten, ta fej byla mák a to byl taky mák. Zahraje pochodilo se teda hrdinu v konců zvýší rychlost útoku a rychlost pohybu 10%. Jo, tak tohle Sonia tohleto, jen taková hrusnější Sonia. Já zkusím Murdoka, to je na blízku, na dálku. Ale mohl bych si tady, tady odjel. A nebo Dick. Chedý. Tak dám. Já se zmu toho Murdoka teda. Hele, ono je asi úplně jedno, co budeš hrát. Stejně teď víceméně objevujeme jakoby hrdiny. Vlastně, právě. Já si nevzal svoji šepičku, ani. Dobře, nevzalíš. Já hele, asi dneska vezmu ty, já si dneska vezmu sněhuláky. Pánosové sněhuláčky. Takže. Pojď zase. Nebo takhle, já to nechám na to. No, pojď zase spolu. Tak, připrav. Dojď dualine na zemnou. Do žunglu! Já se bojí nesmí do žunglu. Bitva může začít! Zlo se nestydíš. Narbaš! Pojď má ti do bubnu. Pudum. Pojďte paličky. Teda. Ale musíš mě bubnovat, abych byl prostě prv... Chceš první auru na damage, anebo na? Na damage. Okej. Okay. Oni mají taky Murdoka. Ježiš, proč vždycky lidi začnou hrát to, co začnou hrát já? Ne, oni mají... Jo, to je pro tebe, jo, to je tvoje, aha. Tudlo, ty si nevíš ani název svých vlastních postavy. Ne, vůbec, nevím. Nargash. Team Úsvit. Nebyli jsme to předtím taky. A nezapomeň si koupit věc. The Battle of Agnes of Light will begin soon. In the name of the hero, seize victory. Duo, pojď. Jo, já hledám tady nějaký zbraně, který by se... Zdraví, nechci mám.
Eons will spawn in 10 seconds. Já koukal na užitečný předmět, víš. Já musím mít attack speed, kámo, úplně bum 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 bum. Kde seš? Na opačné straně seš ty. Jak na opačné straně? Jo, jo, to je solo lane. Dobrý, tak jsme na tvý straně. Už ti běží. Tady jsou dva rangeři. Super. To mám radost. Obnuj! Dostal děcko. Pátky. Jak jdeme šmanu taky? To je 14, to je předchozí hru v tuhle dobu. Přivením nechci. Ale vypadá už trošku jako zajímavý. Vyrovnanější. Ale jako, jak, protože jeho postavu tak, právě zase tak debilní. Jak když tak pinkuješ? Pinkuješ? Myslím, že tím tečkem. Ne, to je emo.
musel zahnat, víš? Já to chápu. Leveled up. This skill can be enhanced. The prime spirit has been defeated by an enemy. The enemy absorbs the energy of the spirit. Jak Eugene ve Vovku, v LoLku a jak sniper v Dotě. Jsem si klekl, zamířil jsem a prostě konec, ne? Děcka. The enemy tower is under attack. An ally has been slain. Jdu na mid, Tomas. The portal has spawned. In the battlefield. Jdu se na tu naší levu, podpořit už. The ally tower is under attack. The ally tower is under attack. Tam. Tak se za mnou vyšli. Vyjdeme, máme 4. Prdele, jsem v tom křoví nebudu se sniperkou, to je blbost. Jsem to úplně pojebal, jsem nikdo neviděl. To mají prvě prořešený teda. Tower is under attack. The ally tower is under attack. The ally tower destroyed.
bych docela uvítal tady nějakou pomoc, jako. The enemy tower is under attack. Leveled up. The skill can be enhanced. Čekal, že bude až takhle silný. Tak to je spirit, jo, to je ten hlavní, co tě vylepšuje. No to já vím, a říkám, že jsem nečekal, že bude jako až takhle silný. A máš tam i kamaráda. Jsem posral. An ally has been slain. The enemy rules the battlefield. Not just yet. Dobrý, ale fakt hodně dobrý, pak. Já vím, já jsem ho zkrat předtím. Já mám taky stun, víš? No to já mám taky. My tady nemám do podkovetu, když jsem měl vlastně. On to rozbil? No to protože tohle teď něco jako baron. A jo, takhle. Protože to jeho, je to jeho spell jenom. To si myslím, to je právě toho to byl jungler, který právě zabil to lepší toho bahajního a jeho schopnosti toho opotřebu. Myslím, že do toho, že to je jeho ultimátka, že by samoloval nějakýho svého toho uldu. Jsem na mid, pojď. Já
Běžíme teda na mytě, ale oni běží taky. Pojď. Mám peníze na item, toky back. Pojď mít. Leveled up. The skill can be enhanced. Běžíte dopředu, a když jsem tam teda vyběh, takže půjdu do nich, tak vy jste se všichni stáhli. Zahodí ultimátku, musíš koukat. Co musím koukat, já jsem taky pustil ultimátku. No ale tohle, oni nám hodili ultimátku, že se k tobě nemohli. Na co od tebe odřízli. Nějakou posranou stěnou. Co se k tobě nemohli dostat. Mám jednoho spirita, aspoň.
Jsou podlevelený strašně. Je tam level 1. Já mu půjdu spíš. The enemy tower is under attack. Red Ram, an ally, has slain an enemy. Já jsem mu The enemy tower is under attack. Už jsem jiný, abych mu bral úplně jiný víc. Abych neustal házen. Samozřejmě potřebuji na XP, takže já bych mu to být co nejvíc. Ne, já postoutím. 85. Ale já jdu za ním. Jdu taky za ním. Jsem sám bacha, jo. Jsem se jim vyhnul. Štěstí mě. Někdo tam za mnou byl, ale asi nečekal, že udělám. The enemy tower is under attack. The enemy tower is under attack. To je právě to, co vyvolalo toho lobou, na který zničil tu věž. To chápu, ale teď tady ten, tam ty některý se počítají nahoře, a některý ne. Se máme tam aspoň zase trošku zpomalil, tak doufám, že to The enemy tower is under attack. Vez nám něco na atak speed teďka, rychlost útoku. Potřebuji něco... The enemy tower is under attack. The enemy tower has been destroyed. Orak, stay with me! To je nějaký boty na běhání. Já tam většinou mám jako na první, ale nevím, jestli to přesně dává rychlost. Tam není čitele. Záda? Na před náma. Ty dole jsou před náma. Tady jeden byl skoro mrtvý. Enemy mrtvý. The enemy tower has been destroyed. Nevím, co ten jeden s tím udělal, ale on najednou prostě zmizel ten jeden. Zmizel, to je ten pistol, teď jsem na to koukal, v tom jen spíše ultimátka, on prostě zmizel. A to dělal úplně debilně, já jsem ho mohl zabít a fungovat dál, a mohl si z někoho jinačího. On měl asi stovku života, když on je strašně mal. Let's go! The Prime Spirit has spawned. Prime Spirit.
Já to je jenom nejmenší. Celou dobu tam byl jeden, jediný. A najednou jsem objevil 4. Ne, oni tam byli, nemusíš se koukat na ten, na ty jejich životy, musíš se koukat na ty postavy, jak se tam hejbou. Ale já to vím. No jasný, ale oni tam bylo ve 4. Oni šli po těch našich. Tam nebyl jeden jenom. No ty jsi viděl jenom jednoho. Já jsem viděl jenom toho a potom, když, jakoby, když jsem se ho snažil jakoby zpomráčit, tak se tam objevil ten z té jungle. No jasný, ale ty musím koukáš na, na ty healthbary. Nekoukám na healthbary. Ne? Ne. Tak jakoby já jsem viděl tam ty a viděl jsem jakoby jak udíkli s těma našima, protože jsem viděl healthbary, že jo? Tam jsou. Já jsem si vypadl sprint. Strážce, musíme zarobit. Pět sekund. Ready for the big drop! Dole. No on zase, když tam jakoby nejvíc fajtil, tak on zase zmizel. No, ale jako šel aspoň potom, šel jako po... po zase animáku a sudel aspoň tu kečit. Si postavím něco na armor asi. Můžu dělat člověk, ale nevíc, počkej, nevíc, si fyzická neumá. Jo, zrovna jim zapadli toho prehledy. A musím trošku zvýšit život. Ale jsou víc na... ne, my jsme víc na pušování, kurňa. Musím začít víc pušovat. Budu protáhnout levou linku. Fajtí se na středu bílince. Jo, vidím, vidím, já tady tu právě hodně pár. Já propušnu tu linku ještě. Oh.
necháme to, ať se pošle jdem jim pomoct. Pojď. Jeden. Tak, pojď ní. Jsou dva na tom. Můžeme jdem za ním, jdem za on má se všem rukám. No to je on, to je právě ten z toho. To je právě on, to je ten z tý, to je ten z tý žangle, víš, ten hrozně, hrozně nepušený. The Prime Spirit has spawned. Proč to Prime Spirit? Odlákal jsem mám dva. Ty jde tam běžet. Hustý. Dva. Nejde. Předám. Tam týpek totálně bez many. Proč? Zdlo. My jsme se odpojili od sebe. My dávám moc kritický zásah, já musím mu postavit to brnění. Co tam ještě ještě jdou zad? Víš co, já nemůžu tohle fixovat na jedno místo. A ty mi řekneš, tam je týpek bez toho, bez many, jdem na něj, tak jsem na něj šel. Já jsem do něho šel? A jsi šel úplně někam jiná? Ne. Tam byl týpek zlovo 16, bez many. Jsem do něho šel a pak šel, pak utíkal a ten od nás, tak jsem mu šel pomoct. The enemy is shaking the battlefield. Enemy double kill. The enemy is going berserk. Here, an ally
a slain an enemy. Co? Pane Guardian. Já si musím dohealovat. Jdu tam. Já tady musím trošku pomoct naší line, tady. Prdele. To nevyšlo. An ally has been slain. The enemy rules the battlefield. Ho zabili? No, oni ho zabili, no. Jo, počkej, my už tady máme ty systémy, jo. No. Počkej, cože? To má ty. A kdy? Teď. Takže tomu dal jednu, ránu a ono to zničí. To zničí. Ne, oni tam byli, čtyři. To mlátili. Ale mně občas přijde, že ty tu hru vidíš, nebo já tu hru vidím úplně jinak než ty, protože oni tam přišli stejně se mnou. A já jsem tě, počkej, oni tam jenom došli, já jsem se na tebe otočil, že ti půjdu pomoct a v tu ránu kor zničil. Oni tam do toho koru nemlátili. Co bys s tím dělali? Já ale nevím právě, proto mně přijde divný, že to jakoby během dvou vteřin se to zničilo. Chápeš to? Tak tohle, jakoby kdybychom všichni běželi k jedné turetě, tak to máme umácný taky během chvilinky. Ty mě ale počkej, ty mě neposloucháš, co jsem ti teďkon řekl. Já jsem řekl, že oni běželi za mnou, já jsem doběh jakoby k tomu kóru, viděl jsem tě tam vlevo, tak jsem se rozběh k tobě a v tu ránu to zničili. Oni tam do toho kóru nemlátili pět vteřin, ale oni k němu jenom přiběhli. No přiběhli, dají mu, oni dávali do toho, když mě týpek dal během pár sekund 2400 poškození, tak to je jasný, že tohle toho mlátil hnedka, když jsou třeba ve tři ve čtyřech. To byl fakt okamžik. Se podívej, kolik ten kor má životu. Zprav si kameru. Ale já tady pojedu se Varoga, mi se líbí. OK, a zprav si tu kameru, máš tu na půl obuče. Můžem? Ten můj ten jako nebyl špatný, že teďka už aspoň vím, co mám, maxovat první. Já pojedu toho Severoga, ten se mnou, co to je tank. Tak já se jenom chci podívat. Ne, ale uvidím. Tady vlastně nejsou runy, co? To bylo v té druhé hře. Už jednou? To bylo v té druhé hře ty runy, co? Jo. Jakoby nebylo to špatný už. Aspoň vím plus minus co a jak. Už vím, co mám maxovat první. Já si ještě furt toho hrdinu vybírám, ale ten Severok se mi celkem líbí. Ještě jednou? Je ten Severok se mi docela líbí. Mhm. Ty podpora, myšla, jsme profíci. Já. K zemi, takže ho vlastně jako vzpomenu, když teda si dobře to. Jednou? Že budu mít potom i jako připoutání k zemi.
Ale to až později, asi první dám to kvéčko, který mi bude, že pasivně mi to nějakým způsobem bude dávat nějaký duše a pokaždé máš sebe... tanka, ale mám tanka, ano, mám tanka. Ale z LOLka, prosím tě, dalo se tam za supporta hrát takových postav, tam stačí, aby ten support měl nějaký stůl, slow nebo něco takového. Jo, to jo. To úplně stačí. A my jsme temnota, nebudeme napravit. The battle of Agnes of Light will begin soon. In the name of the hero, seize victory. Doprava. Whee! Tudo, pojď rychle. Nemá to. Teons will spawn in 10 seconds. Je, takže já musím to, já musím. Zapírat. A? Jako on není problém, kam a potom se zase začít hrát LOLko, víš co, a takový. Ale LOLko hrál ze všeho nejděl, takže já jsem prostě jako LOLku fakt popisnal. Počkej, pojďme tady, ještě až předběhne. Že bude to nejblíž. Nehybej se. Ono totiž v tom vidíš, když se to, kudy tam chodíš. Pojďme jí. Dobrý, tak. Já jim dám. To bylo pěkný, ale. Já chcu kámo, ale... Ale hlavně mi teďka možná nechci ty, nech mi minionky. Já vím právě, to je to nejlepší. Jeden hit a tam kvěčko je mrtvý. Co mi to začal vyžrat? Ty jsi mi to vyžral! Ne, dobrý, máš štěstí. Já jsem ti nic nevyžral, ale víš co? Myslím ti, tohle to byla spíš jenom taková jakoby, jako sočka, pojistka. Protože lepší. Nebo on je lepší, když fakt ho zabiješ, když už ho necháš. Jo, tohle, já vím, kolik to dává poškození, protože já jsem tohle. Já jsem profík v tom, Dudo, nemůžeš mě vůbec podceňovat jako. Nepodceňuj, hadám o svou nohu. Mej kvéčko je, nebo pravý tlačítko je to, že vyrazím rychle tu před. To znamená, já se jim můžu dostat rychle k ní. Ale ještě nemám ten stůl, to bude až příště. Jenom no aby svěděl, co jsem schopný vlastně jako stůle postupovat. Jo, ale víš ty co? Buď na lince, já spolu ze křoví, já ho k tobě kopnu. Blíž a ty ho stuneš, že si máš něco. Ještě ne. Buď blíž na pravý straně, nech ho pušovat trochu, pojď trochu pušne. Já si tady dobírám život. Každým zabitím tím kvéčkem, já získám tři zdraví. Připravený dudlo? Čep. Tak zpátky za nama. Jo. Easy, ne? Jsem trénoval, víš co, z minulý hry. Co? Kdy ho vlastně vystavil, no a kdy ne? Už má životní život úplně. Jsem ho nemusel zabít. To jsem také ukázal. No a to je super, takže já mám... Vem si pěkně ty přední. To je těžší do těch na zabít. Okay. Ideální, ne? Tak.
Už jsou u nich to lepší už. Dívej, kolik dáváme, jo? Takže dáme vysvětí za 400 třeba. Token. Ale máme tady kamaráda, jo? Naši džungli. No. Jdu. No, víš co, tady udáš, to nikdo lepnou. Oni dostali bídu v prvním kole. Dostali hroznou bídu a hned to vypli, děcka. Právě pojďte, třeba tu dotu mám hrát v tom, že můžeš hrát toho. Že můžeš hrát vlastně postavu si nechodit. Určitým způsobem. Mě docela líto, toho kvěčka, že nefunguje na ostatní nepřátelé, když mě teda zabil. Kdyby se někoho zabil, tak aby teda když šel toho dalšího, co je nejblíž k tomu. To ještě vyše, uděláme vyše. This skill can be enhanced. Ready with the long arm of the law. Ty jako vysáváš? Já vždycky, když je zabiju tím kvéčkem, tak mi to dá plus 3 maximum život. Hovno. To se může vlastně nastakovat. No právě potom se, proto jsem potom chtěl, abych měl ještě občas takový kávo. Jo, tak mi to ty zadní teďka. Je dobrý, já jdu do jungle. No, tak neprojdu. The enemy inhibitor is under attack. The portal has spawned. In the battlefield. The enemy inhibitor is under attack. Kámo, už to nechají půjčovat, víš co, v klidu. Už ujíš ty. Nic se neděje. A my tam bojovat na to. Nevím, jak tam už tam měl ty teď. Hej, mám tu kamarád. Pojď ke mně, jen? Jseš tam jenáře. On to ty. Ti pomůžu s tím kempem. Pojď. To je to, nechtěl vzít. Já jdu back.
Mají hodně životu, no. Já jako by to tu bombardaci nedávám jako nějak přes to. Ona žere strašně moc malý z začátku a on to není zase tak super. Nebo dobrý to na clear, ale musí být malý. Navíc ona je, ona má fyzické poškození a pokud nemá žádné fyzické poškození, tak jsi slabý. Super, že musíš tak jak skrz jednu modelu čas na to druhou modelu. Pokud to já víš, kdo jde. Tím portálem. Jodlo. To víš, že to jde, skákat tady tady na mapě na druhou stranu. Když jsi to skákat na lidi, jo? Ne, je portálem, jakoby, že z topu na bot, v podstatě. Nebo zleva doprava. Jednou za nějakou dobu. The ally tower is under attack. The enemy tower has been destroyed. Has been destroyed. The ally tower is under attack. Jo, teď tím portálem, jak jsem přiběhl. The enemy inhibitor is under attack. Dívej, to je portál. Teď já už to mám jako potvrd teď, ale nemůžu projít já třeba, nevím jak ty. Já taky ne. Co to vezmu? Obnovím many, to ti doplní many. Leveled up. The skill can be enhanced. Destroyed. The ally Super Tion is spawning in the lane. The enemy inhibitor is under attack. The enemy inhibitor destroyed. The ally Super Tion is spawning in the lane. The enemy core is under attack. The enemy core is under attack. The prime spirit has been defeated by an ally. Oh, come to the party, big man, like an aimbot. The spirits. To vypadalo, jak kdybych měl nějaký fucking aimbot. To je neviditelný, ale já jsem nějak odhadl, kde je a dostala bídu. Oh, nechci mi smrt. Ty, dokážeš zabít někoho? Dívej, já to je jedna týpeček. Insta kill. No, to je to. Dneska.
to na to se zapadlo. Není teďko zachránil takhle, co? Ne, nezachránil, to bylo ještě jedno. Ale umřela. Ale tu jednu jsem ti zapadl. Nebo to zablokoval. No, je taky, no, jakoby jo. Snažil se, snažil se. Necháme to takhle. Vyhráli jsme. Vinios! Ne, to bylo easy, to bylo easy. Jakoby easy, easy, hodně easy, jakoby. No tak když hned na začátku dostali vidu a líbili, tak jako co je to za hru, jako. No a... jakoby, ale víš co, to mohlo se klidně otočit ještě, jo? Ale jo, to jako... se mohlo. Hele, já jsem s těhle tou postavou celkem... Typek se ještě omluvil, ne? Že se omluvá za ty afkery. Četl jsi to? Jo, jo. Můžeme znovu, to byla sranda. Kolik jsem měl zlata? Koky, 8100. Jakoby farmer, ne? Pozná se, pozná se. Já musím pořádně podívat na předměty, vlastně jako třeba na obranu, nebo obnovu many, nebo něco takového. Máš něčemu v tom doporučeným. Já vím, já vím. A on by klidně, já si myslím, že díky téhle pasivce, té krádeže těch životů, tak by to, tak je to možná trošku situovaný tyhle hrdina jako na junglera. Ale já jako tyhle... Ale on na lince bude ještě lepší, protože tam chodí častěji ty miliony. No jasně, tak by byl dobrý na top. Hello. Zerka, ta hrála samou jinou hru. Jo. Jo. Hrá s náma. Ah, můj. Bitva může začít. Jsem tu. Ahoj, Dudlo. Bojíš se? Já taky. Rychle! Dokonce jsem si i vymyslel special způsob. Dobrou věc, že já vlastně to potom nahraju na to normálně. No, jasně. A pojď rychle, Dudlo, musíme to zase překvapení udělat. No, srdce měl si to omráčení. Je tady typek s nám. Takže spám můžeš předat i ty, ten ping dělat? Vůbec nevím. A myslím, že ten mě určitě viděl, takže ten ví, že tady jsme už. Ale... To je úplně stejná kombo, úplně stejná kombo, úplně jako. Já dávám ti poškození jak mám. Jsem lepší. Opět. Já v tom zapěnění moc nehebe. Ale pojď mi tady helpa. Dobrý. A mělo, pojď. Jo. Thank you.
chvíli. Jak se rolu. The enemy tower is under attack. The enemy tower is under attack. We do. Ne, teďka už jdu na linku. Když na jinou linku, jo? Ne, jdu za tebou, to bych tam byl sám, když tady bys přišel ty. Zastavej, XPčka, a tam jdu. The enemy tower is under attack. The enemy tower is under attack. Hej, dobře, pojď, pojď. An ally has been slain. The enemy tower is under attack. Kokos. Děcka, tak jsem. Je tady další. Mám ho tři pál vluku. Já nemám mám. Utečeš, ty tam. Ty máš kříku. Prýž jsem. Fuuu, ten video. Co, už tam běžel? Já už jsem pryč. Já si tam zpátky. Ten mi nabíš najednou na záda. Tak je děsivej. Celkem jo, já. An ally has slain an enemy. An ally has been slain. Když po nich chytne, jako na rychlo? Pojď. Mám ho dál. Spoutání. Nezám. Jemám daleko. Ale bych zabil co? Já mám ho. Ne, já jsem byl, teď jsem byl moc krytý. To musím přiznat. Jo, však jo, ale máme ho, víš co? Já bych potřeboval něco, co dává. The enemy tower is under attack. Já jsem mrtvej. Opíča, já musím koupit bardu. Já jí chceme nima. The enemy tower is under attack. Ono tady není nic, co jakoby vysává životy. Je tam. Je tam. Krádež života. Fyzické vysáčí krádež života. Obecné vysáčí. Co je obecné vysáčí? Obecné, že ti bude vysávat manu, všechno možný. Jo. Ty myslím. Každopádně... Já vím. To?
Co víš? Vím, že mi to kontrolovalo. The Ally Tower. Já se pak musím, hele, já se pak musím podívat na ty item. Teď ty konce jste nacel hrozně čas s koukáním na item. Ty mi, že je to rentu zmrt. Já tam chci tam najít něco. The Ally Tower is under attack. Co bude mít prostě krádež. An ally has slain. Pojď ke mně. Ty vole, ty mě zabil. Kada, jo. Kom za dám. No, pokud mi začátku už posrát. Co si budem? Ale když tam ten druhý vydrží chvilku, tak mám nabitou ultimátu. The enemy tower is under attack. Jsou to ve třech. Už ne, hele, ten odešel. Tak to je hra, to bych musím čekal. Ty kliju farmy, já ho straším. Podívej, máš jeden zrovna nejvyšší fighty, ale taky někdy se pušou. Co, my držíme linku a taky někdy se pušou. The enemy tower is under attack. The enemy tower is under attack. Tohle bych. The enemy tower is under attack. Is it locked? Under attack. Oh yeah. An ally has slain an enemy. The enemy tower has been destroyed. Come on, let's beat this. Dada. Dobře jsem jim pokusil. No jo teda. Ani jsem neviděl, ale to je.
Ještě jsem si všiml, že to ten jeden bod tam kočka má. Tak jsem měl dobrý. No to jenom musím čekat, aby to ultimátku. A nahytoval to druhýho. Jsem back, já mám 2-2 až. Můžem si toho. Ne, to je moc. To nedáme. Počkej, proč to mě takhle mě to točí? Ty máš nějaký ten, co dává plošný, ne? To si právě nejsem jistý. An ally has slain an enemy. Tower is under attack. An ally has slain an enemy. The enemy tower has been destroyed. Ten ten proud té energie, to by si nepřežil. No, tohle jsem bydl ve třech, už čtyřech. Deploy bombs!
nepřítelský pole je prostě moc. Absolutně nevím, co se dělo, ale vždycky, když jsem se na někoho podíval, tak jsem nějakým způsobem zmizel. A popil se vedle mě někdo jiný, tak jsem se do něj dal, tak bych zmizel. Někdo mě odstřelil, prostě najednou jsem tam začal lítat jak dement a pokud jsem nevěděl, kde jsem byl. Oni mě něčím i přitáhli, už. Nevím, čím to bylo, ale já jsem byl v hodě celkem daleko a najednou něčeho mě tím přitáhli. Nevím, čím přece to bylo. Beijinho.
tower is under attack. An ally has slain an enemy. An enemy has been slain. The ally tower destroyed. Já jsem obrazil, vidíš to? To napsaný přesně tak. Kurva, nezoušišni. Nezoušišni úplně někde jinde. Jsme tam byli dva lidi, ale to zmizeli. Co? Nevím, asi jo, možná. A oni to vypadá, že oni jdou taky. Absorb the energy of the spirits. The ally tower destroyed. An ally has slain an enemy. It's safe. An ally has been slain. An ally has slain an enemy. Tohle to byla docela dobrá mrda, že? Dík, no já jsem si chtěl se dobít životy, ale v pohodě. Nasadal jsem 400 kritika, ale to nemůžu. Jsem ti chtěl pomoct. No jasně, pomoct mi tím, že chtěl zase zabil. Ano, má je zadě. To jsou prostě moc silný, chápeš? Zabíjač rád. Kdyby byl nějaký, když to je všechno pomáhá celý. A, jdu zpátky. Když jsem se pomohl, proto dostáváme bídu. To mi vyhul. Ha! Netrefil mě šutrem, zmrt. Byl jsem se tomu jako profík. Slain an enemy. Ah.
Uwa! Dziecko zachcani! Enemy triple kill! No, to jest ty. Elektrokámen, ten si možná postaví. Máš takovou vobluju. Kolik máš vůbec života? Ah, to je bída. Já 2047. Tak jo. A kolik máš armoru, no? Pohlub se. Zjistím kde. Mám obrany fyzická 8044 a magická 48,7. Jsem větší tank. Číselně. The Prime Guardian has spawned. Pojďte mi pomoct tím, ne? Tím strašcem. Ty. To má tím nesamý. What the fuck? Jsem sám. Já to chápu, ale to šlo o to. Že najednou z ničeho nic se portu úplně někdo šprněl. Rád utíkej. Jsme ho tebe spálil. Co bys beze mě zlo dělal, hm? Já takový kamoš. Řeknu se na cestě. Ale? Nezničili jsme jim právě všechny inhibitory? Oni snad čítají. No ale jsou zničeni. The spirit has been defeated by an ally. The ally absorbs the energy of the spirit. Under attack. Musel by 4000. To si možná něco koupím. Lubek. Colossal blow ready. Snad nevím, co tady zapojí se. Víra! Vždy jsem potahal. Vůbec nevím, jaký mám statistiky, ale budu vůbec ještě. Já si myslím, že jsem profík. Ale to není tak různý 7, 5, 10.
měl jsem zase nejmíň zlato. Zdá se mi, no, nebo tam ten Mr. Black, že jsem ho tam nevidělo. To jakože s tím level 12. Rampage byl tam. Jo. On dostával, to byla tam jo, opice. Jo, už vím, ta opice. Dostávali bídu jak děcka. Vidíš to? Kolik jsem si viděl peněz? Úžasný, hele, dvě hodiny, já si myslím, že stream tady by mohl končit, takže já děkuji, jestli tady někdo byl a zase někdy příště. Mějte se, čus. Čau.